Nějak jsem našel oblibu v těchto těch klasických starých zavírákách nebo ve starém designu. Tohle je Queen. Jeho hlavní předností je, že není z běžný oceli, ale z D2, což je hodně neobvyklá ocel. To říkám u každého Queenu, protože firma Queen Cutlery tuhle ocel používá velice často. Takže takovejhle pěkný lockback po staru. Zajímavý jsou ty střenky, že každá jiná. Nevím, jestli to je schválně, nebo jestli to daným tím dřevem použitým. To klidně je možný. Každopádně tohle jsou ty nejlepší svačiňáky a houbařský nože, jaký si můžete pořídit.